Určitě se ptáte, co tu děláme. 9A se pro vás připravila malé rozloučení v podobě, doufám, že vtipné scénky. Tímto bychom se s vámi chtěli rozloučit a popřát vám skvělou zábavu. Tak, neumíte pozdravit? Co si zaspíváme při cestě do školy? Co si myslí třídník, když vchází do třídy se samými pětkami? Co řeknou chemikářce, když nic nevím? Na co myslí učitel, když někoho vyvolává k tabuli? Pojď sem, tě se s tebou zblížím, pojď sem, já ti neublížím, pojď sem, já tě nezbijem. Co říká IB při diktování diktátu? Co si myslí učitel, když donesu omluvenku? Naše nejčastější slova při uzavírání známek? Buď na mě hodná. A co si myslíme o našem školníkovi? Co často slyšíme od pana ředitele Hubáčka? A pracuji tak, jak je žádoucí, já jsem tady vedoucí, Na co se těšíme, když zazvoní na přestávku? Mám na těla chuť. Jak pravidelně končíme školní rok? Kdy konečně přestaneme chodit za školu? Je to o hvězdách, je to o hvězdách. Co mi řekne táta, když nedodělám 9letku? A co já na to? Čo bolí, to prebolí. Co si myslíme o naší třídní? Co budeme pít na rozlučce, když tam budou rodiče a učitelé? A co budeme pít, když odejdou? Co nám vzkazují učitelé? Pijte vodu, pijte tyto vodu, pijte vodu, ale pijte rum. Pijte vodu, pijte tyto vodu, pijte vodu, ale pijte rum. Jak si rodiče představují naši budoucnost? Co jste nejčastěji psala do písemky? Jak vidíme svoji budoucnost? Co o nás říkají učitelé? Dávají si blátě cestou necestou, kufry nemají, cestu neznají. Vyšli prostě do světa, ale se si zpívají. A jak si vlastně jsme?